na kanále Ballistas, dneska s dalším videem budeme vám představovat zbraň od výrobce Kral Arms. Tohoto výrobce určitě dobře znáte, jedná se o tureckého výrobce, který na náš trh nebo vůbec na světový trh uvádí zbraně opravdu rozumná kvalita, rozumná cena. Už je máme roky odzkoušené a teďka vám představím zbraň, která je v podstatě nejlevnější na trhu, co se týká PCP zbraní, které jsou vybavené dřevěnou pažbou, mají opravdu plnohodnotnou velikost, nejsou na ničem prostě nějakým způsobem se tam na ničem nešetřilo. To znamená, jsou i levnější zbraně, které ale jsou z plastu, nebo jsou menší, nebo nemají dřevěnou pažbu. Takže toto bude nejlevnější zbraň na českém trhu, která bude plnohodnotně vybavená a myslím si, že stojí opravdu za zvážení. Cena této zbraně je 9490 korun. A pro někoho, kdo chce začínat se střelbou, nebo chce mít doma další zbraň, nebo chce učit své děti střílet, nebo ostatní rodinné příslušníky, tak si myslím, že to je super volba. Pojďme se na to podívat. Jak již je u Turků známe, nebo obecně u tureckých výrobců, tak ty pažby jsou opravdu pěkné, i když se jedná o ty základní modely. Takže vidíte, je to sice klasická buková pažba, není lakovaná, je olejovaná, což já samozřejmě vždycky jsem příznivcem toho, aby to bylo olejované, protože ten lak se snadněji poškodí a jde daleko hůř opravit. Je zde pěkná antivibrační gumová bodka, která pěkně pasuje do ramene, to si ukážeme při střelbě. Zbraň váží 4 kg, to znamená při této délce, při velikosti kartuše a délce hlavně to není nic extrémního, ty 4 kg jsou v pohodě. Co se týká hlavně, je zde 53 cm, to znamená 530 mm drážkovaná hlaveň, u které můžeme používat u této zbraně jak diabolky, tak slagy. My na českém trhu budeme nabízet pouze v ráži 5,5, to znamená, ano, nemáte tam na výběr 4,5, 6,35, ale po našem testování si myslíme, že pro spoustu uživatelů je opravdu ta 5,5 nejuniverzálnější. Dokázali jsme tam trošku zatlačit na tu cenu a dokážeme vám ji nabídnout v ráži 5,5, jak jsem již říkal. Na konci hlavně je 1,5 UNF závit, takže si můžete tuto krytku odšroubovat a můžete si zde přidat další nějaký tlumič, popřípadě teda moderátor hluku, záleží, jak kdo to nazývá, ale prostě utlumíte ten výstřel. Z přední části zbraně na kartuši je umístěný, teda to jsem se poplet, to se omlouvám, on je na spodní části, takže někteří výrobci to umístějí vpředu, tady je umístěné vpředu vlastně plnění, kde zasunete plnící pin a ve spodní části máte manometr, kde můžete sledovat tlak. Výrobce u této zbraně doporučuje maximální tlak 200 barů, takže jenom to nepřehánět, protože ty drahší zbraně jsou až do 300 barů, tady je 200 barů. Objem kartuše je 330 kubických centimetrů, který je opravdu dostačující. Maximální výkon je zde uváděný kolem 50 joulů, to si ale vyzkoušíme na střelnici, protože jak vám je již známo, tak výrobce Kral má vždycky zde takzvané, oni tomu říkají vlastně točítko výkonu, ovladač výkonu, kde z druhé strany vidíte plus minus a vlastně z téhle strany vidíte, že to máte takové kolečko, kterým můžete točit. Můžete si ten výkon snížit například při skladování, nebo když to dáte, když učíte střílet děti, tak si to můžete snížit na úplné minimum, například na 7,5 joulů nebo 16 joulů, a pak si to můžete zvýšit na to maximum, když jdete střílet vy. I pro to skladování je to lepší, protože ta zbraň v podstatě je nepoužitelná. Když to snížíte na to minimum, ten vzduch tam neproudí a je to bezpečnější, to skladování. Tato zbraň není vybavena mířidlama, manuálníma mířidly. Dneska jsem se nějak přeřekal. Takže musíte zde umístit puškohled, popřípadě kolimátor.
Ale to je pochopitelné. U této zbraně s tímto výkonem nebudete střílet na 10 metrů, kde byste používali klasické mířidla. Budete střílet na 20, 30, 50 i klidně 100 metrů a zde potřebujete kvalitní puškohled, takže doporučuji zakoupit nějaký puškohled z naší nabídky, abyste byli spokojeni. Zbraň je vždycky vybavena 12ranným zásobníkem. Co se mi líbí při otáčení a plnění toho zásobníku, zde jsou znázorněny čísla, na kterém vlastně zrovna pozici v tom zásobníku jste, ale jinak máte v každém balení 2 zásobníky, 12ranné, jednorannou redukci, to už jsme taky zvyklí, dává to jak Reximex, tak výrobce Kral. Je to fajn, když to chci na přesnou terčovou střelbu, tak si tam prostě dám jednorannou redukci, plnící pin, pak zde je i součástí vlastně lišta, kterou si můžete našroubovat zde na spodní část pažby. Jo, v případě, že chcete nějaké taktické doplňky, že chcete světlo si tam dát, nevím co všechno, já bych si to tam nedával, protože mě se to na tu hezkou dřevěnou pažbu nehodí, ale výrobce to tam dává a někomu se to může líbit a zbraň si dovybaví. Co ještě bych řekl? Má to nastavitelnou spoušť, která je celkem příjemná, neřekl bych, že je úplně sportovní, ale je nastavitelná a je dostatečně lehká. Pojistka, klasika, jak to u Kral Arms se známe, takže zde je pozice F jako Fire, S jako Safe, boční nabíjecí páka, která má celkem dlouhý tah i celkem větší odpor, ale je to dané tím výkonem. Jo, ten výkon se určuje, taky potřebuje, když je velký výkon, potřebuje dostatečně silnou bicí pružinu, kterou natahujete tou pákou. Takže se nedivte, že v případě zbraně, která má třeba 50 joulů, tak ten odpor té páky je větší, než když to má 16 joulů. Co je pro mě důležité, je, jak jsem již řekl, dostatečný počet výstřelů, to znamená dostatečný obsah vzduchu, který dáme do té vzduchové kartuše. Hlaveň v délce 530 mm zase zabezpečí dostatečnou přesnost. Krásná dřevěná pažba, no a k tomu ta cena pod 10 000, musíme si říct na rovinu, co si v dnešní době pod 10 000 koupíme. Zde za to máte krásný kousek zbraně, který si odzkoušíme na střelnici, abyste viděli, že i přesně střílí a konzistence té ústěvé rychlosti je i u takto levné zbraně dostatečná pro to, abyste trefovali úplně malé cíle. Tak pojďme na střelnici. Tak dneska jsme na střelnici se zbraní Kral Arms Puncher Mega. Je to vlastně, jak jsem již říkal, jedna z těch nejlevnějších zbraní na trhu s dřevěnou pažbou. Myslím si, že ta úplně nejlevnější. Je bez regulátoru, tak jsem sám zvědavý, co nám ta zbraň předvede. Vzali jsme ji z ráží 5,5 a teď vám ukážu vlastně systém zásobníčku. Systém zásobníčku je zase předepnutý, takže klasicky zde je šipka, vy to asi na videu neuvidíte, ale ve směru šipky vlastně si ten zásobník předepnete, podržíte, vložíte první diabolku dovnitř, ze spod podepřete prstem, no a potom už dáváte po směru a dáváte jednu diabolku za druhou, takže vždycky je problém ta první diabolka, kdy to musíte podepřít tím prstem ze spod a potom už to plnění je v celku rychlé, protože vlastně to tam jenom nasměrujete. Na rozdíl od zbraní Reximex nebo od pistole Reximex, kterou jsem v poslední době testoval, tak zde je nabíjecí páka u té zbraně na pravé straně. U těch pistolí to bylo na levé straně, takže je to taky trošku nezvyk, ale zásobníček se vkládá z pravé strany. Teď vám to ukážu. Tak, poslední diabolka, 11., 12., takže máme jich 12, zavřeme ten zásobník. Zde vidíme čísla těch výstřelů, takže máme naplněné 12. Tak, dáme do zbraně. To znamená nabíjecí páku do zadní pozice a vlastně zásobníček takhle zasuneme. Já se podívám ze strany, protože vždycky ten první pokus, ano, tak. A zastrčíme, prostrčíme, nabíjecí páka, ten zásobník musí být v dobré pozici
nabíjecí páka je zastrčena, pojistka je teďka safe. Tak, máme to nastavené, nastřelené. Zkusíme si zaměřit jeden z terčíků. A jdeme na to. Takže odjistíme zbraň. Tak, jeden zásobník máme vystřílený a zkusíme ještě další. Takže ten první, viděli jsme, že ta ústěvá rychlost je i bez toho regulátoru v podstatě konzistentní. Je to mezi 272 a 275 metrů za sekundu, jestli jsem si všiml dobře. Posléze si řekneme, kolik je to joulů. Střílíme zase diabolkama od JSBčka, to znamená Exact Jumbo Heavy, s váhou 1,185 gramů. Co se mi líbí a nelíbí na té zbraní, řeknu ještě na závěr. Teďka zkusíme ještě nastřelit další zásobníky, ať si opravdu vyzkoušíme pořádně tu přesnost. Tak, co říct k této pistoli? Teda dlouhé zbraní, pušce, Puncher Mega od turecké firmy Kral Arms. Za mě v té ceně do 10 000 je to sice zbraň, která nemá regulátor, ale jak jste viděli, stříleli jsme se zbraní, kterou jsme právě vytáhli z krabice. To znamená, ona se bude víc stabilizovat v průběhu té střelby. Samozřejmě teďka to
ty výkyvy byly trošku větší. Viděli jsme, že už ke konci jsme naráželi na ten tlak v kartuši, kdy trošku ta ústěvá rychlost klesla. Ale pořád ta konzistence ústěvé rychlosti u tak levné zbraně je perfektní. Přesnost vám ukážeme u terčů. Tam si myslím, že by si to zasloužilo nějaký test spíš na 50 a na 100 metrů, protože na těch 25 metrů ta zbraň prostě střílí do jedné díry a není v tom žádný problém. Páka má trošku delší chod, já bych si dokázal představit kratší, ale zase ten kratší chod je u zbraní, které mají regulátor, u zbraní, které jsou 2x, ne 3x tak drahší, takže já to té zbraní dokážu tolerovat. Co se týká zásobníků, chodí přesně, plnění těch zásobníků bych se naučil. My jsme stříleli na největší výkon, to znamená kolečko výkonu jsme měli otačené na maximum, což představovalo tento výkon, který vám ukážeme v rohu vlastně videa, protože musíme přepočítat ústěvou rychlost a hmotnost střeliva. Když to uberete, říkal jsem už i ty výhody pro skladování zbraně, protože můžete, když střílíte na kratší vzdálenost, si prostě ubírat, přidávat ten výkon. Já bych si to dovybavil nějakým moderátorem zvuku a byl bych spokojený. Opravdu za ty peníze super volba, dokud takové zbraně na trhu jsou, tak neváhejte si je pořídit a myslím si, že pro vstup do PCP střelby, popřípadě proto, abyste měli tu zbraň doma a sem tam si s ní zastříleli, je to perfektní volba. Nezapomeňte puškohled, doporučil bych Valiant Lynx, asi řadu, jednu z těch základnějších, ta se na to bude hodit a za mě palec nahoru a určitě tuto zbraň doporučuji.